Je to čerstvý, teďka jsme hnedka po zápase, samozřejmě asi víte, že jsme těsně prohráli 5-4 v sedmý směně. Nicméně v tom utkání bylo spousta pozitivních věcí, protože útok se nakonec prosadil a dokonce jsme teda měli plný mety v té poslední směně. Takže já si myslím, že tu práci, kterou chceme odvést v té základní skupině, tak jsme si tady jako dokázali odvést. No to, že nám to uteklo na začátku toho utkání, je samozřejmě škoda. Na druhou stranu byl to docela pěkně hrající americký tým, který předvedl, řekl bych, kvalitní výkon na úroveň amerického týmu. A na druhou stranu turnaj je dlouhý, takže ještě uvidíme, jak se to vyvine. Pro nás je teďka důležitý vyhrát zápas zítra s Chorvatskem a postoupit do té další fáze turnaje, což předpokládám, že pro to všechno uděláme a jsme favoriti toho utkání, takže já to neberu nějak dramaticky.